Jo, dneska to zkusíme prakticky, co ty na to? Stoj tam jak jsi a třeba tam ten klacek, jo? Zamrzeň mu rukou. Řekni zaklínadlo a pomaličku zvedej ruku nahoru. Wingardium Leviosa. Pomaličku. No a teď zkus položit na zem. Nesmí tělo spadnout. Nesmí ti spadnout. Pomalu. Dolů ho polož. Co zkoušíš? Jo? Chceš to mít za čtyři zadřenýma ušima? Tak nezkoušej, tady se musí poslouchat. Tady kouzlení není sranda. No, ale dobrá, dokázal si, že to můžeš. Zkoušku máš tady úspěšně za sebou. Můžu se tady vrátit, odkud si přišel, jo? A přijď další. Čup, utíkej, nemám čas.